Nazdar lidi, tyjo, sedím tady, topím, protože jsem, jak mi přišly sociální dávky, tak jsem si došel pro ty listy do přímočarky, takže jsem si nařezal nějaký dřevo a v noci jsem zatopil. Odpoledne jsem uklízel, měl jsem verandu úplně zajetelenou, úplně, no, do sraček, prostě bordelem, tak jsem to nanosil do kůlny. A udělal jsem si tam stoleček, mám tam stoleček a sezení. Mám tady, a já vám to ukážu, vždyť proč ne. Jo, takže teďka tady mám, se stropem jsem nic nedělal, trošku jsem tady polystyren donosil, co jsem měl na terase, tak jsem si to sem ještě nanosil. Vlastně o 2 od rána nespím, nějak jsem usnul a pak jsem se zbudil a pak jsem začal topit a prostě nějak jsem žrál a prostě, takže mám tady trošku, jsem uklidil, přebíral jsem nějaký věci, takže mám přebráno trošku, ohřívám si vodu, budu si mýt ruce a veranda vypadá teďka takhle, takhle vypadá teď moje veranda, tamhle mám starý počítač, to chtěl soused, tak mu to dám. A jinak na verandě se nedalo vůbec chodit. A lidi, jdu vám říct šílenou věc. Lidi, jdu vám říct šílenou věc. A ty, co mě sledují, tak vědějí, že už by to mělo být minimálně 8. video. Jo, minimálně 8. video už bych tam měl mít. Já. Čumte na moje zuby. Jo. Hrkejte na to. Vidíte tu díru? Tak. Hele, vypadl mi tady kus zubu. Vypadl mi kus zubu, já jsem na to čuměl. Říkám, co to na tom zubu do píče, a pak říkám, ty vole, to je ten tabák, ty vole, co jsem žvejkal v létě, jo, co mi dal ten týpek u Lidlu, co mi dal žvejkací, on mi tam dal žvejkací tabák a mě pak zalez do zubu a furt mě tam sral, jo, jenže pak jsem si jako uvědomil, říkám, jenže já jsem od té doby byl jako dost sjetej, jo, jako furt jsem byl sjetej, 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 jo, a pak říkám, ty vole, pak jsem se podíval do držky a říkám, ty vole, já mám opravený zub, ty vole. Takže samozřejmě jsem před pár dnama jako přestal tady jako žrát všechno, co mám doma. Takže doma už nic nežeru. Nehulím jointy, jo, už nehulím bajíly, prostě mám tabák. Takže žiju naprosto čistě, takže si myslím, že jsem jako po této stránce naprosto jako v pohodě. A můžu vám říct, že mě někdo opravil zuby, jo. Prostě mám takovouhle paranoju. Takže měly by tam být videa, ve kterých já jsem ukazoval zuby a já jsem měl sežraný krčky, jo, a teď mám ty krčky jako popravený, jo, takže to je v první řadě a v druhé řadě mám tu stoličku, která byla děravá, do který mi vlastně zalez ten žvejkací tabák, jo, tak ten, prostě ta stolička je popravená, jo, takže mi tam nějaký kripl, vole, nějaká smažka, vole, nebo nějaký loser ukrajinský, nebo já nevím co, ty byla nějaká špína prostě, si hrála na doktora a prostě jako zabetonovala mi prostě žvejkací tabák prostě do zubu, jo. Takže já jsem teďka je toasty a já jim takový ty celozrnný, jo. Takže jsem si udělal toasty, žeru toast, říkám, au, ty bolel mě jak zub, ty zkousnul jsem a pak jsem jel autem do města a normálně jsem si vyndal zuby, kus zubu, jo, který vypadnul prostě na tom zubu na konci takhle. Tyjo, jsem říkám, co to je do píči. A na tom zubu na konci ten, pak mi to došlo, že to byl ten žvejkací tabák, jo. Takže to je k mojí paranoje. Takže nevím do píči, kdo jako si tady snaží jako ze mě udělat takhle jako magora, nebo já nevím co. Fakt mě to sere. A možná, teda jako, pak jsem si tady všiml, že mě tady někdo asi nejspíš ostříhal, jo. Takže začíná být takovej dost nevrlej vůči tomu, kdo se tady jako na mě chce jako takhle navyřaďovat. Nebo navyřádit, jo. Prostě. Takže začíná být dost z toho nasranej. Protože jsem našel prostě na hlavě. Tady jsem, já si nekoupu, jo, ale tady jsem našel prostě zastříhnutý vlasy, jo. Takže začíná být takový dost nevrlej a vzhledem k tomu, že neberu drogy, jo, nefetuju, tak radši už nejezdím autem, protože taky jsem si vyslechl, jako, že do auta se nechají drogy tak jako fouknout jako do klimatizace nebo do ventilace, tak už radši tyjo nejezdím ani autem. A začíná být takový nevraživej. Začali mi tady pokřikovat pár lidí, co znám, takže jako začíná být takový dost nevraživej.
a už mi jako došly nervy teda. Takže si říkám, že ty videa by tam měly být, jo. Ty videa by tam měly být, kde já ukazuju ty zuby. A pak si říkám, jestliže tam nejsou, tak bych měl asi teda požádat jako policii, aby vytáhla zálohy, aby teda analyzovala záznamy a aby teda se podívala jako na to, že já jsem u zubařky jako doopravdy nebyl, jo, protože já jsem u svý zubařky nebyl, ty vole, snad, ty vole, 6 let nebo jak dlouho, jo, takže, protože vím moc dobře, že zubařka by chtěla za moje kričky minimálně 10 tisíc, jo, takže jsem se jako k zubařce nechystal. Takže nevím, kdo píči, kdo tady kurva mě takhle naskurvuje. Fakt mě to sere. Fakt mě to sere. Já jsem tam Peťovi Výmlovi vyhrožoval, že mám známýho u policie a že to budou vyšetřovat a on mi tam jako něco řekl ve smyslu toho, tak to nás zavřou všechny. Tak bufí jako bufí, v čem Peťa Výmola jako je namočený, jo. Takže, jak říkám, došly mi nervy, nemám z toho strach, spíš mě to sere, spíš mě sere, kdo na mě tady chmatá po nocích a kdo mi takhle ubližuje, jo. A nevím, co vám na to mám lidi říct, jo. Bylo mi ublíženo strašně moc a už začíná být jako dost nasraný, už jako začíná být jako hodně nasraný.